Je mu hodně. Ten bude rozlámaný jako svině. Jdem, jo? Oh. Tam strašně lítám v tom. No jasně, no. Pomoc. Ještě vystupovat proti kopci. To je robota. To je robota. Ty vole. Pomohl bych vám, ale nedám to. Dobrý, ale tam nejde ten kvalt. Jo, ty to tam dáváš pozdě. Aha. Jo, a pak tam mají tu vyšší otáčky, ať jsi jako citovější s tím plynem. Jo. Jo. No.
Já jsem to viděl. Hlava už mi nefunguje. Já jsem... Ne, no. Dobrý. Ten má dost. Pojď už pryč. Jo.